Dámy a pánové, máte za sebou těžký den a chtěli byste se u něčeho uvolnit? Máte za sebou něco, co bylo únavné a tak trošku vás zničilo? Věřte tomu, že to nebylo tak zničující jako to, co se stalo této planetě. Protože ve hře Terranil nebudeme stavět továrnu a ničit přírodu okolo, ale budeme tu zničenou přírodu vracet do její původní krásné podoby. Takže jdeme na to! Tady mělo být intro, ale vzhledem k tomu, že já jsem aktuálně na cestách a ztratil jsem soubory, tak tady intro není, ale to přežijeme. Protože to je víceméně cíl tak trošku celé této hry, přežít po naprosté devastaci. My tady aktuálně máme několik regionů a tento region bude naším následujícím domovem. Máme tady různé biomy, na to se velice těším, korálové útesy, no výborně. A půjdeme teda rovnou na věc, neb nás příroda už opravdu očekává. A co tady budeme muset dělat je velmi jednoduché, podívejte se, to je naše krásná loď, dobrý den a nashledanou. Vypadá to celkem děsivě, ale to vůbec nevadí. Tento terén je to, co je skutečně děsivé, protože tahle malá mapa se na pár dalších chvil stane naším domovem a naším cílem bude tady tuhle pustou a nějakou industrializací zdevastovanou rovinou udělat to, co to nejlepší, co budeme moct. A máme tady hned několik věcí, které jsou neuvěřitelně zajímavé. V první řadě tady budeme stavět hromadu budov, které nám budou sloužit k tomu, abychom pomohli této zóně a hlavně dosáhli tohoto cíle. Cíl je vždycky vlevo nahoře. Aktuálně naším cílem je dosáhnout určitého procenta zeleného pokrytí. A to není vůbec těžké, protože člověk v podstatě potřebuje jenom vrátit přírodu do jejího původního. No tak je to jednoduché. Takže zvolíme si tady tohle a umístíme si tady jeden větrák. Uvidíme tady, myslím, že další, tady jeden a ještě poslední. Ale musíme si dát velký pozor, protože každá budova stojí zelené lístečky. A zelené lístečky my dokážeme generovat. Nicméně v první řadě, abychom je dokázali generovat, budeme potřebovat umístit tyto budovy, které čistí půdu. Přímo sem a tady a možná, když budu hodně dobrý, tak umístíme i sem, pak dáme jeden tady. Zkrátka tento proces není zas tak náročný a jak vidíte, lístečky stále nepřibývají, mám jich poměrně málo. A taky to hážu celkem jako punkově. Ale to vůbec nevadí, protože v momentě, když se dostaneme k irigátoru, tak on tuhle, když se podíváme, tady ta smutná hnusná, tady už je vyčištěná půda. A to jsou ta právě tady tyhle uklízečky. A já teďka, když vezmu, tak oddálím si to, bych si to chtěl oddálit, ale oddaluju tohle, tak tady můžeme pomocí těchto irigátorů vybrat úhel nebo nějakým způsobem zónu. Klikneme a začneme irigovat, neboli zavlažovat, no a podívejte se na to, jak jsme tady udělali krásnou louku, fantastický, ale to je jenom základ, protože my jsme zdaleka neskončili. Co my teďka musíme udělat dál je, já bych tady poslal další irigátor a tentokrát ho otočíme tak, aby to byla taková rovná ploška, já to tady trošku jako hážu, jo, odpustíte mi, já čtu ty komentáře, a ne, že tam napíšete nějaké věci, že to tady nepokrylo se úplně celé, no což. Příroda je nedokonalá, nebo je naopak dokonalá, uvidíme. A všimněte si naše počínání, tady mělo za důsledek to, že se dokonce vyčistila i jenom kraj oceánu, nevím jak to funguje, ale to je vlastně úplně jedno. Takže tady hodíme další irigátor, sbíráme lístečky a pomocí toho, krom toho, že teda připravujeme půdu pro další možnosti, tak zároveň plníme ten náš hlavní gól. Takže budeme pokračovat a samozřejmě to nebude úplně tak strašně jednoduché, nebo naopak náročné, protože my můžeme použít i další budovy, které tady máme, jako třeba tady tenhle water pump, zavlažovač, který já když umístím někam a je spojený s elektřinou, tak on začne pumpovat vodu a vracet ten život do těch původních zón. Což se na jednu stranu zdá jako hezká věc, ale ono nám to neumožní stavět na mnoha místech v podstatě vůbec, protože my můžeme využívat pouze větrnou elektrárnu, respektive energii. A abych tady mohl něco dělat, tak budu potřebovat takzvaný mineralizér. Počkej, tady měl být kalcifikátor, to je něco úplně jiného, ale to vůbec nevadí, já si s tím poradím. Takže hádám, že tenhle mineralizér zmineralizuje a vytvoří prostor, pevnou půdu pro větrák. Větrák vytvoří prostor pro čističku. A čistička bude dělat co jiného než čistit. No a následně přichází na scénu ten náš oblíbený irigátor, který... Jo, tak tady to nám to úplně moc nepodařilo. Jak bych to tady... Počkej, kdybych to udělal takhle? Počkej, já bych to mám... Jo. A podívejte se na to. Další lístečky jsou připravené. Takže budeme pokračovat. Uděláme si tady další úklidovou zónu. A totiž, dámy a pánové, jak říkám, tohle není ani zdaleka to celé, o čem ta hra je. Tato hra je o několika úrovňové terraformaci, kdy naším cílem bude vrátit tuhle, jak říkám, tuhle zónu do její původní podoby. Ale zdaleka neskončíme u kytek, protože tady to bude trošičku komplikovanější proces, ale o to bude velmi, velmi zábavnější. Takže, máme aktuálně 58% pokrytí a já teda budu pokračovat, dokud nedosáhneme té kouzelné stovky. Máme 96% a taky se nám odemkla nová budova, která je Sandbank, což je, takhle se víceméně v historii stavěly mosty, neuvěřitelně zajímavé, nicméně já to teda postavím zhruba někde zde, vytvoříme suchou zónu, kde můžu vytvořit, ne, já jsem si byl úplně jistý, že tady můžeme fláknout tohle, nevadí, tak to uděláme aspoň zde,
kde hodíme tady ten mineralizér, zase tohle a teďka přímo zde uděláme mega čističku, která vycucá všechno to zlo z oceánu a vytvoří krásnou zónu. Tak, první fáze je hotová. Vytvořili jsme nějakou očistu, což je dobrý. Pořád ale nejsme hotovi, protože teďka přichází na řadu jednotlivé biomy. Totiž každá zóna má několik biomů a jeden z nich je tropický les, druhý je korálový útes, pak tady máme poušť, ale následně jsou tu mangroves. Je to tady hromada. A každého z nich dosáhneme trošičku jinak. Jako například, pokud budeme chtít udělat, což jsou ty bažiny, tak můžeme zacílit na jednu z našich už hotových těch irigátorů a říct mu, neiriguj a iriguj více. A on vytvoří nicméně takovou zónu, která je tak trošku zaplavená a máme najednou už přesně to, co potřebujeme. Takže když uděláme potom tady, tady a tady, tak by nám to mělo dát poměrně dost na to, abychom se dostali dál, protože to je náš další cíl. A pak samozřejmě tady máme možnost postavit tři další kombastry. To úplně nevím, co je. Je to salinátor, kde můžeme postavit nějaké kombastry. Kde pak máme kombastry? Tady tohle je cloud seeder, ano, tohle by mělo dělat, zvyšovat humiditu. A pak tady máme kombastr, který spálí vegetaci a vytvoří karbon. No a teďka přichází ta sranda, protože vole, dobře, já to udělám, jo? Jestli to chápu správně, tak to udělá tohle. Skvělý. Naštěstí to nefungovalo, protože tady je to celkem suché. Kdybych to postavil někde tady, tak to bude mnohem drastičtější. A kdybych měl les, tak si myslím, že to celý chytne. A máme tady vytvořenou spálenou zónu. A vy si říkáte, ale ne, jste roty internetová bestie, co jste udělal s tou trávou? Nebojte se, vy jste úplně nervózní. Tohle, dámy a pánové, je vysoce výživná popelová země, kterou já budu moct využít, teda až dodělám ten quest, který očividně tady ještě úplně 100% hotový není, k tomu, abych postavil... Nevím, já se tohle sem ještě nedomklo. Je to litárium a litárium mi umožní... Kurňa, co? Počkej, teď se přiznám, že jsem trošku zmatený, já bych rád udělal ten... Počkejte, já se budu teďka soustředit na tady tohle, abych totiž chtěl postavit tuhle budovu. Ano, vycucáme sůl a vytvoříme nějaké takové polobažiny, ve kterých bude určitě strašně hodně hadů a podobně. Takže já tady udělám. Ne, že by hadí vadili, já si myslím, že hadí jsou super cool. Tohle už mám hotové, dělám to po druhé, 110%. OK, máme hotovo. Fajn, to už teďka nemusíme řešit. Půjdeme se podívat dál, protože teďka budeme muset pozbírat klau a podíváme se přímo zde, kde máme brutální. Ono to vypadá celkem děsivě, ale vůbec se nebojte. Ono mi to říká, že jak se český ivy. To je břečťan, který začne růst v případě, humidita bude více než 70% a teplota tak velká, což je hrozně daleko, to dělat nebudeme. Ale pokud zvýším teplotu ještě o 4 stupně, tak kraby budou na plážích a jestli krabové nejsou to nejvíc cool, tak já nevím, co jste viděli a ukažte mi, kde jste to viděli. Takže počkej, já tady udělám pár dalších věcí, plno tabulek vyskočilo. V první řadě bych tady postavil mineralizátor, následně tady postavíme čističku 1, čističku 2, a čističku 3, možná, jestli se rozšoupnu, a to už je zcela reálné, i další. Teď pomocí irigátoru, já trošku plýtvám, jo, nebojte se, já to vidím, nepotřebuju mít tolik bodů na konci, je to zábavnější, když člověk prohrává. Tak, zaplníme to tady celé irigátorem a teďka postavíme tu novou budovu, která by měla vycucat tu přírodu zpátky a vytvořit poušť. Respektive, ono se mu říká i pláž. A jak když jsem byl na pláži? Když jsem byl na Mauriciu, na mojí svatební cestě, to, jako ono to zní, jak kdybych se chlubil, jo, ale až vám řeknu ten zbytek, tak poznáte, že se fakt nechlubím. Já jsem dlouhé hodiny seděl na pláži a koukal jsem se na díry a říkám, tyjo, tady někdo šel a bodal do toho takovýma těma tyčkama, to musí být ono, to, ne, to jiné vysvětlení neexistuje. Ukázalo se, že tam žijou kraby, dámy a pánové. A já jsem hodiny stál a čuměl jsem do těch děr a vždycky jsem čekal, až ten krab vyleze, abych se na něho mohl podívat. Protože kraby pro mě, člověka, který vyrůstal celý život v Evropě, neuvěřitelné, hnusní, pavouci, obrnění, fuj, ale pořád zajímavý. Tak, co já tady udělám? Ještě pár takových drobných dodatků, co znamená, tady dodám vodu, ať tady máme nějaké řeky, a dám, že to samé uděláme i tady, ať se nám to, tady není žádná elektřina, bychom mohli využít a udělat trošku jinak. Nefunguje to, tady to asi nebude řekat, to je jenom omyl, nevadí, to se občas stává. Tak, co tady máme dál? V rámci dalších upgradeů tady máme teda ten, to už jsme dělali, a pak tady máme monorail. Prosím. Ale, to je novinka. Dobrá, my teda postavíme tohle, což nám zvýší tu humiditu. Když se teda podíváme na, když se podíváme na tyhle statistiky, tak s každou položenou touto budovou, právě v těchto mangroves, co funguje skvěle, se výrazně zvýší ta humidita. Bum. A všimněte si, že už se nám ferns on riverbanks. A tady nám vyrostlo kapradí na okrajích těch řek. A to je úplně neuvěřitelně krásné, jak se mění ta mapa s každým rozhodnutím. A fakt to není jako, že se člověk snaží udělat tu misi a dokončit, ale je to spíše o tom, že se vážně snažíte nějakým způsobem tak trošku jako vytvořit takové krásné diorama. Tak, já tady ještě koupím tohle a ještě někde jeden.
Ale nevím, jestli to půjde tady 8%. Ok, to mělo stačit. Máme 85 a teďka Ivy Growth. To teďka si úplně nejsem jistý, kde uvidíme Ivy. Nevím. Uvidíme. Nicméně, díky tomu, že jsem poslal pár těchhle srand, tak se mi odemklo tohle. Síť. Je to Shade Cloth Pillar. Aha, my tvoříme stíny nějaké. Počkej, a jak to... To asi ale musím nějak spojit, ne? Takže jo. Takže tady. A vytvoříme zónu. Tady to nějaký kemr spálil. Myslím, že ten kemr jsem byl já. Vytvoříme stínnou zónu a najednou lesy začínají růst. A pojďte, teplota začíná vzrůstat. Fantazie. A já můžu udělat teda ale jeho velkou zónu. No můj titondo, počkej. Takže to uděláme takhle, zastíníme to tady celé a podívejte na to, co já jsem tady vytvořil za brutální džungli. Tropical, ok, budeme potřebovat mnohem více tady těchto věcí, tak já přemýšlím, kam to všude napojím, aby to fungovalo. Tady to totiž někdo spálil, nějaký chytrák. Oblovám se ve smíru za to, že jsem to provedl, ale bude to v pohodě. Já to tady prostě celý zastavím. Proč je to tady také spálené? Já bych to hrozně rád zbořil, tyhle věci, ale ono to nejde. Ono jako tak trošku musíte žít se svými rozhodnutími až do... dlouho. Tak a teďka udělám úplně hypermasivní les, dívej se. Bum. A pořád nejsme tam, kde bychom měli být, ale to nevadí. Pojďme se soustředit na další věci. Monorail node. Co to krucifix znamená? Já můžu vybrat, která z těchto věcí se mám pohnout? No to je fenomenální. Teď si úplně jistý, proč bych to chtěl ve finále dělat, ale zase na druhou stranu proč ne. To je, co důležité je, že se mi odemkla korálová laboratoř. A jestli teda tuším, co by to mohlo znamenat, počkej, já si to přečtu, to taky možná nebude úplně od věci. Korální polypy, které můžou být movnuty z monorail do čistého oceánu, musí být postaveno na irigátoru. Zní to celkem děsivě, ale nebojte se. Takže postavíme tohle. Teďka teda budeme muset udělat pár dalších změn, kdy tady postavíme teda tohle, elektřinu, čističku 1, čističku 2, ty jsou spíše na ty oceány. Já jsem to mohl udělat přes tady ten embankment, ale to nevadí. A tohle si dáme pryč, to začíná mě to trošku děsit. A vytvoříme teda, jestli to chápu správně, tohle? Ono je to tak o centimetr vedle. Dobře. Urazím se až za chvíli. Počkej, já to vrátím. Postavím ještě jednu. Tak, a teďka to mám teda řachnout do vody, jestli to chápu správně. Vypěstovali jsme tohle, švihli jsme s těma korálama. S těmi korály. No, podívejte se na to. Podívejte se, co jsem tady stvořil. Já si připadám celkem dobře. Tak, já to tady pročistím, ať ten oceán může krásně fungovat. A tady je třeba taková primární zóna, kde si myslím, že bych to definitivně velmi rád využil, takže to je přesně to, co já udělám. Uděláme tohle. Otázka zní, jestli to dosáhne. Možná jsem se měl zjistit o vteřinu dřív, než jsem to nedosáhne, no. To je prostě ztracený případ, no. Nevadí. Uděláme to takhle a tím pádem to očistíme a tady uděláme teda masivní korálový nesmysl a použijeme to pomocí tohodle. Upgrade na tebe. Monorail. Dosáhneš tam. Monorail to vezme a řachneš to sem. 61. To bude dobré. Podívej se, jak to krásně zrostlo. Já jsem řekl, zrostlo. No, výborně. Krásné, podívej. A to tak uděláme i s ostatníma věcma, protože to by nemělo být zase tak složité. Takže korály, upgradeneme monorail, plác ho sem a možná ještě bychom mohli tuto ošklivou část vyčistit, když už jsme tady u toho. To se nedá stavit na poušti. Začínají mi docházet body, už by to přestává jít, zajímavé, ne, to bude v pohodě. Plus 35, tak jsem omylem klikl na 31, to nevadí. Fantazie, poslední korály máme hotové, ono vždycky to trvá, člověk si řekne. Tak a teďka už musíme dodělat jenom ty lesy, tady tyhle super lesy, takže já prostě jako, já trošku možná naivně budu klikat a doufat, že nerozbiju žádnou jinou ekozónu, která by teda jako, kterou potřebuju na splnění téhle mise. Si říkám, dělám to blbě? Tady, já myslím, že když to umístím někde tady. No, tak to byl mocný les. Tak, máme ho to. A teďka máme poslední fázi, kdy už bychom měli začít, ale do zjistě, tak trošku balit. A to je strašně zajímavý koncept, mě se to velmi líbí. Jde o to, že už jsme jako splnili, co jsme měli splnit. Připravili jsme, co ještě nebylo připraveno. A teď je naším cílem
postavit opět tady tuhle velkou srandu, což je naše loď. Ale vzhledem k tomu, že jsme ji rozebrali na to, abychom postavili tolik budov, tak teďka jsou to jenom takové kruhy a nevypadá to moc dobře. A naším cílem bude v tuhle chvíli tedy zbalit všechno, co jsme vybudovali. Takže postavíme jednu tady, tohle je recyklátor, který vcucne všechny ty naše věci, které jsme tady ještě nechali, a připraví na odvoz. Fantasticky. Tak, postavíme tady jednu a podívejte se, vytvořili jsme takovou krásnou monorail stanici, která byla trošku drahá a myslím si, že nedosáhne tam, kam by dosáhnout měla, protože moje špatné plánování mě pronásleduje teda neuvěřitelně. A když postavíme teda tu recyklační stanici, tak bychom pomocí tohodle mohli vysílat nějaký ten vozík, který... Počkej, já možná budu muset nejdřív postavit recycling beacon. Který prostě přijde, podívej se, vyzvedneš, mi dochází vody, to nevypadá úplně gračně, pozbíráme a mizíme. A teďka se samozřejmě snažíme, tak to jsem úplně nevymyslel, tady jsou ti kraby! Takhle nevypadaly, byly trošku bílí. A my teda sbíráme ten nepořádek, který tady máme, nicméně to jsem asi neměl dělat takhle, ale to nevadí, já si nějak poradím. A já teda řeknu, OK, pozbírej. A oni řekl, jasně šéfe, není problém, přijede ten vozík, který teda, neudělal jsem tu cestu úplně nejkratší. No, on totiž nepřijede, protože já jsem vlastně tu cestu neudělal vůbec, to je ono. Takže to uděláme krásně takto názorně. To otázka z něco bude fungovat, ale tak natáčím video, takže bohové mi řeknou, že ano, vytvoříme ten monorail, už to vyjíždí a my to teda budeme takhle jako zžírat pospátku pomocí naší monorail sítě a ono nám to úplně chceš to na nižší obtížnost toho, lebo seděláš si srandu? Já jsem úplně v pohodě. A on teďka přijede, udělá blop, všechno pryč a já mám najednou více bodů, už jsem se lekl, že nedostanu. Není to mnoho, ale naším cílem je to tady celé zbalit. A samozřejmě ještě ta jedna z věcí, které jsme úplně tak trošku zazdili, a když říkám jsme, tak myslím sem, to jsou zvířátka. A my totiž musíme teďka najít tři typy zvířátek. Nemusíme, ale můžeme. Třeba tady tuto zvířátko, které je na pláži, že je na ostrovech, kde se může schovat. OK, kde by mohl být osad? Třeba tady. Takže pojďme zkusit skenovat. Takže já myslím, že tady. A ano, ale ne. Akorát, že potřebuje malý ostrov, ale in range of a beach. Takže to musí být blíže pláži, což je tady. A to už by mělo teda krásně fungovat. Neúplně. Tak, tady, nemusí to, tohle se počítá jako ostrov. Takže našli jsme želvu, což znamená jedno zvířátko máme splněné. Druhé je podivně vypadající zvíře, které je u oceánu poblíž korálových útesů. Co tady? Má nějaký axolotl, ne? No, ale ještě nám to úplně nesedí. Takže třeba úplně tady na okraji přímo v oceánu. Není to úplně ono. To počkej, já bych to chtěl zkusit tady. Tady myslím, že by to už mohlo být. Protože tady máme ten korálový útes i ten oceán. Krci práce. Ne všechny zvířátka musíme najít. To znamená, když mi tohle nebude vadit, tak řeknu canopies beneath the clear skies. Ano, to znamená, tyhle chcou být někde tady, ale neúplně no buildings in range. Aha, to je ten problém. To můžeme najít později, podle mě. Ale tady bychom toho papouška měli najít. Ok, očividně tohle se taky počítá jako budova, dobře. Tak aspoň toho pštrosa. Ano, tak pštros. Nebo nějaký neskutečný zvířat, tak žraloka zvládnu, ne? Korálové vody, mangrove forest, což by mohlo být tu. No, vidíš, žralok, máme dva. A ten poslední, to je nějaký deep water oceans far from land, tak to nevím, jestli vůbec mám. Far from land, no, uvidíme. A je to whale, máme 33, nic moc vám řeknu na rovinu, ale to je ono. A teďka naším cílem je to celé spakovat. Takže uvidíme, jestli se mi to podaří. Ono je to velice příjemné nasledování, kdy víceméně všechno, co jsme tady dělali, už máme hotovo, oni teďka přijedou, pozbírají a my to tady necháme vlastně v takové té krásné podobě, tak jak jsme to tady tak trošku jak vlastně našli, ale vylepšené, jak kdyby jsme tu nikdy ani nebyli. Takže sbíráme a připravujeme. Fenomenální. Tak, myslím, že to mám, ale dej se si moc jistý, protože musím zbalit úplně všechny tyčky, které jsem kdy tady postavil, každou blbost, kterou jsem omylem umístil a každý nesmysl, který jsem prostě plácnul bez hlavě, bez duše. A hlavně to musíme dělat tak trošku pospátku, jinak už v životě nenajdu cestu sem. Takže já to tady, víte co, já to prostě naklikám, to bude ono. Tak a budeme teda doufat, že to teda bude fungovat.
fantasticky, naše loď už je skoro hotová a veškeré... Tož, co je to tady? Kdo nám to tady takhle ošklivě nechal? Otázka zní, jestli se to napojí, díky bohu. Takže to uděláme tady ještě jednou zpětně. Ono totiž je označené, ale on se k tomu jenom nedostal, ten neřád. Tak to hezky odstraní. Výborně, výborně. A už jenom tohle, tohle. A tohle, to označování je trošku divné, protože člověk to musí udělat na to. Ani z jiného jsem to nenechal, že ne? Díky bohu. Nebo vlastně terraformaci mě asi. Nicméně to vůbec nevadí, protože vlevo nahoře máme 99% a 90-10. A to znamená, že jsme připravili s Maškou tady tenhle krásný červený čudlík a odletět úplně pryč. A teď víš co, přijdeš, vyřešíš, předěláš, uděláš, vytvoříš a vysmáhneš zase pryč. Samozřejmě bychom to nezvládli na úplně na 100%, protože abychom dosáhli kompletního odemčení toho regionu, musíme toho udělat více, jako například musíme odemknout všechna ta zvířata, která jsme tam vlastně nenašli, díky tomu, že jsme ty biomy neměli dobře overlapnuté, ale to nám vůbec nevadí. Zvládli jsme to a tady je takový hezký čudlík, který to tak trošku celé oslavuje a je to, každou chvilku se objeví a slibuju, tady appreciate. Můžeme se tak trošku pokochat. Želvičky. Želvičky a kraby. Útesy, které jsem stvořil. Vidíte, jak ty krabové zalízají? Tak to dělali v reálu. Akorát to byly taky ozbrojení. No to jsem tak. Samozřejmě, až vás to přestane bavit, stačí kliknout na tlačítko continue. A v tuhle chvíli se teda dostaneme zase do toho overview celého světa, který nám ukáže, jak jsme odvedli dobrou práci a hlavně jestli. Nicméně, myslím si, že jsme tak trošku odvedli dobrou práci. A tím pádem tahle zóna by se měla tak trošku zazelenat. A udělá to takový divný zvuk, jak by se natahovala guma. Poslouchej. Slyšíš to? Zvláštní. Nicméně mám takový, nejsem si jistý, jestli tady je více planet, nevím, jestli tady je více záležitostí. Myslím si, že tahle hra, dle mého odhadu, bude velmi intenzivní a velmi odpočinková a hlavně velmi krátká. Což je trošku za 20, myslím, že 25 euro, je to dost. Nicméně pokud máte rádi tento žánr her, ono je to tak jako, co to je za žánr vlastně, je to logická hra. A musím říct, že velmi příjemně udělaná hra. Takže mrkněte na to, dejte mi vědět, jak se vám líbí a hlavně mi dejte vědět, jestli jste našli všechna zvířata, neb tuhle hru si podle mě užijete vy, ale i vaše drahé polovičky, které třeba až tak moc nehrajou. Dámy a pánové, mějte se krásně, přeji hodně zábavy a terraformaci zdar.